Jo. No, to je hačáš. Haha. To má z toho tím je radost. No, tak to tady ne. To si asi někdo vědeme. My už to máme doma tady toto, víš? My už to máme doma. A my tam je. Když se to podívat. A to si to aj píče vyfotit. No, tak to mám známýho, víš, že je to plné. Čekaj, že to je do ty kámoši, víš, tak nedošli. Je 16.01, tak už pojdem. A nechci pojdem přesně. No, to se zpráví. Zpráv si kaťátka. A pojedeme. Thank you.